Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honzas Collection a v dnešním videu se podíváme na kaleidoskop slavných vozů Škoda číslo 95 a v něm máme Škodu Favorit Racing z roku 1993. Mají to tady nazvané jako Revoluce v závodění. A tohle celé je kolekce modelů od společnosti Diagostýny v měřítku 1 43. A co se týče toho dnešního modelu, tak ano, je to zase poměrně velká recyklace, nicméně nějaké odlišnosti tam přece jenom najdeme. A je to model, který já si tak jako na první dobrou říkám, jako museli jsme ho vyloženě tady dostat? Jako myslím si, že spíš ne. Na druhou stranu je ale zase pravda v tom, že do určité míry nám tady dává smysl, protože může doplnit vlastně takovou tu jako takovou jako možná skrytou sérii těch závodních modelů Škodovek, které jsme tady v minulosti obdrželi, ať už to byla Škoda 130 RS, nebo Octavia VRC, nebo právě Fabia, taky by závodní v podobném duchu vlastně i, i zbarvení, i v jakém máme dneska ten favorit. A kdo ví, co nás třeba případně čeká ještě v budoucnu? Jako určitě by tady mohlo být vícero modelů ještě podobného typu. Taky, když se zaměříme ještě trošku více na tu historii, tak nezapomeňme taky na to, že jsme tady měli třeba i škodu 1101 Sport Le Mans, a nebo třeba 1100 OHC, která se objevila právě i v Grand Tour. No a v podobném duchu, jak říkám, bychom mohli určitě ještě pokračovat, takže jako dávat to do určité míry smysl, že tady takovéhle modely dostáváme, byť za mě to není úplně jako, že by to tak muselo nutně být, že by bez toho ta kolekce nemohla fungovat a zároveň jako řekněme si zároveň i upřímně, že to, že tady máme nějaké závodní vozy, je sice fajn, ale zároveň je vysoce pravděpodobné, že nedostaneme ani zdaleka všechny závodní vozy, které by jsme tady mohli chtít, protože si vemte jenom jako v potaz vyloženě třeba ty rally speciály, vozy, které se objevily třeba čistě jenom jako na těch domácích rally, protože Máme tady jisté zástupce už v tuhletu chvíli, nicméně pojďme se bavit o tom, jako kde jsou třeba různé, já nevím, fábie prostě a další vozy, ať třeba od, já nevím, Kopeckého, Pecha a dalších, které třeba máme v té kolekci rally ale tady zatím jako úplně tolik ne a všechny takové ty jako VRC varianty, ty moderní rally já si nejsem úplně jistý, že tady budeme mít, takže jako, jak říkám, na jednu stranu jsem rád, že ta e, závodní sekce se nám rozšíří, protože mi přijde zajímavá. Na druhou stranu jsem si ale vědom toho a obávám se, že ta sekce zůstane do určité míry jaksi nekompletní. A. To si myslím, že zároveň spoustě lidem bude vadit a, a že ve finále je to bude docela mrzet. Tak dejte vědět v komentářích, jak to vnímáte vy a my se mezi tím zaměříme na ten časopis a potom si rozbalíme samozřejmě i ten model a řekneme si k němu první a poslední, protože tentokrát já jsem měl možnost vybírat v trafice z pěti kousků a měl jsem tím pádem poměrně dobrou představu o tom, jak se ten model poved, takže vám tady o tom za chviličku povím. Jinak já jsem dneska trošku nastydl, takže pokud ním trochu divně po hlase, tak se omlouvám, snad to pro tentokrát přežijete a snad se toho velice rychle zbavím. Zatím mi to nepřišlo ještě tak hrozné na to, abych nenatáčel, ale přece jenom je možné, že můj hlas zní tentokrát trošičku jinak. V každém případě Škoda Favorit Racing není tak úplně oficiální název, jak jsem pochopil, protože ten skutečný název tohohle auta zní Škoda Favorit 136L... Lomeno A MTX Rally. A to je vůz, který byl poměrně úspěšný v těch kategoriích, ve kterých se objevil. A je to auto, které vlastně jezdilo konkrétně v kategorii do 1300 cm krychlových a prosadilo se i v vyloženě v soutěži v mistrovství světa s tím, že jeho premiéra proběhla v září 1987 na Mezinárodním strojírenském veletrhu v Brně a tam vlastně tenhle ten vyloženě od základů nově vyvinutý hatchback, který měl motor vpředu samozřejmě a samozřejmě i pohor, pohon předních kol, tak se vlastně velice rychle jakoby zapsal do paměti těch lidí a začal sbírat nějaké první úspěchy. Nicméně, než se tak stalo, tak ho musel někdo homologovat a na té homologaci měl právě velkou zásluhu tovární jezdec Vladimír Berger, který z tehdy ještě nehomologovaným modelem jezdil co by předjezdec na vybraných soutěžích domácího šampionátu v roce 88 a následně teda ta homologace proběhla první ního ledna 89 pod číslem A pomlčka 5373 a ten vůz byl tedy oficiálně představen právě v rámci toho brněnského veletruhu. To auto mělo teda čtyřválcový motor s objemem 1289 cm krychlových, takže téměř jako dosahovalo toho limitu a byl tam ventilový rozvod OHV, vycházející ze standardního favoritu 136 a pomocí úprav se podařilo zvýšit výkon na 62 kW při 6250 otáčkách za minutu. Obecně ty vnitřnosti se upravily poměrně dost, ať už to byl ten. Prostor vlastně v rámci toho motoru, ať už to byla kliková hřídel, sací nebo výfukové potrubí, bylo toho poměrně dost. Navzdory tomu převodovka zůstala z toho sériového modelu, nicméně jednotlivé převodové stupně dostali jiné poměry v důsledku toho, že využili tam ozubená kola s odlišným počtem zubů a taky tam přibyl samosvorný diferenciál vyráběný v Metalexu ve spolupráci s AMK AP Praha. A jakmile teda proběhly nějaké testy a schvalovací zkoušky, tak se právě v Metalexu začala rozvíjet a vlastně stavět ta regulární sériová výroba. A následně teda Favorit debitoval v tradiční relí Valářská zima, tehdy s posádkou Křeček Motl a taky Berger Petera a do třetice ještě Sibera Gross. To nás v podstatě vede k tomu, že. Technicky vzato by jsme tady teda ještě ty zbývající dvě dvojice mohli časem v tom kaleidoskopu možná objevit taky, ale jestli se tak stane, to zatím vědí jenom přímo v De a já bych si na to úplně nevsázel. A potom následně teda první zahraniční start tohoto vozu tak byl na finské Hanky Rally, ve které řidič Kalevi Aho vyloženě i zvítězil ve své třídě, takže určitě to jako byl úspěšný vůz hnedka ze startu. A když v tom roce 89 proběhla ta homologace pro soutěžní skupinu A, tak vlastně tam platilo, že pro začátek ten vůz měl teda objem na Konec ještě o něco zvýšený, a sice na 76 kW, ale následně to potom ještě vyšplhalo až na 88 kW při 7000 otáčkách. A e, udělali tam ještě homologaci na soutěžní převodovku a samosvorný diferenciál, který následně potom ještě nahradili šroubovým diferenciálem značky Torsen. A celkově to auto snížilo svoji váhu z původních 830 kg o 80 kg na 750 kilo, což jako mi nepřijde, že by bylo ve finále zase tak moc, ono to samozřejmě jako hraje roli, má to svou váhu je tam určitý důvod, proč se tak děje nicméně nepřijde mi, že by to zase jako o tolik bylo lehčí, jo? ale zase musíme brát v potaz, že přibyl tam právě třeba naopak bezpečnostní rám který nějakou tu váhu má oproti tomu zase vyrvali ven zadní sedačky, jo? a samozřejmě jako další úpravy tam proběhly tady konec koncu můžete poměrně pěkně vidět, jak se proměnil ten interiér toho vozu a myslím si, že jako je to znát, tím, že já ten favorit znám velmi důvěrně a jak jsem vám už tady víckrát říkal, bylo to moje první auto, tak tady prostě je jasně vidět jo, všechno to, co se vlastně odehrálo tady dole, stejně tak tady tohleto zařízení netušíme si, je to pro spolujezdce nebo k čemu přesně to v tom rally sloužilo v té době to mě, když tak, můžete doplnit v komentářích, ale zkrátka ve standardním modelu to nemáme. Tak též ty budíky jsou trochu přepracované oproti tomu, jak vypadají normálně a pochopitelně i ten volant, jo, doznal určitých změn, ale jinak jako ta palubovka je taková jako plus minus odpovídající tomu, jak vypadala v těch sériových vozech. Dále tady autoři zmiňují, že proběhlo ještě několik dalších úprav a podařilo se potom dostat to auto až na rychlost nějakých 210 km v hodině a zrychlení z 0 na 100 bylo za nějakých 10 vteřin. Nevíme si úplně přesně, píšou tady prostě 10, tak dejme tomu, že to bylo přesně. A v roce 1991 potom následně vzniklo vyloženě soutěžný tým Škoda Motorsport a ten měl právě ve své gesci tři vozy a k ním vlastně veškerý servis. S tím, že posádka ve složení Pavel Sibera a Petr Gross což je zároveň ta posádka, kterou my tady máme dneska na tom našem modelu tak ta zvítězila ve své třídě v hodnocení mistrovství světa a celkově skončila 25. Ehm, oni to tady jako docela prezentují jako nějaký úspěch, jako mě teda 25. místo nepřijde zase jako nějak zásadní úplně, že bychom o tom psali domů, ale dobře. Ehm, nicméně ta stejná posádka následně ještě o rok později v roce 92 ehm, byla v celkovém hodnocení ještě úspěšnější, tam se propracovala na 18. místo, ehm, či Čekal bych, že řeknou spíš třeba na osmé místo, jo, ale budíš. Potom tady v rámci těch fanfektů máme něco málo vlastně k různým doplňkům, jo? jako je třeba lampička, počítač kilometrů nebo odkládací schránka u spolujezdce, která tam byla vlastně trošku přepracovaná. Potom třeba tady zmiňují brzdy, které měly sériový dvouokruhový brzdový systém a... Nebo třeba zmiňují, že tam u sedadla řidiče byl hasící přístroj a tak jsem docela zvědavý, jestli ho v tom modelu uvidíme. No a potom taky zmiňuji, že Metalex dodával tehdy litá pětiprsková kola s rozměrem 5 pomlčka 3 s novými rávky vlastní produkce, takže to je zase takové trošku specifikum tohohle vozu a vlastně ty sedačky, které v tom autě zůstaly, ty přední, tak byly teda nahrazeny za anatomické sedačky MTX a měly za zároveň i čtyřbodové bezpečnostní pásy značky Moravan. A Zmiňují tady právě to, jak se odlehčovala ta karoserie, že dali pryč vlastně různé izolační a tlumící materiály, koberečky, kryty podlah, dali tam ochranný rám právě z duralových trubek ve tvaru klece a postupně se snažili dostat k tomu, aby to auto vypadalo trošku závodněji, tady to můžete hezky vidět, tohle to je za mě parádní fotka, jsem rád, že jsme se tady něčeho takového dočkali, protože tohle to mi přesně pomáhá potom i při tom srovnávání s tím modelem, aby jsme to tam jako hezky viděli, k jakým změnám tam došlo. Dále potom v roce 1993 se Pavel Sibera a Emil Triner zúčastnili osmi soutěží mistrovství a všechny ty starty proměnili ve vítězství ve své třídě. Škodovka se tak stala neoficiálním mistrem světa ve třídě do 13 000 cm krychlových a v šampionátu soutěžních aut s pohonem jedné nápravy a s nepřeplňovaným motorem o objemu do dvou litrů skončila na druhém místě. No, jsou to takové vítězství, jako které, jako ne, nechci to nějak jako zhazovat, ale přece jenom trošku mi to připomíná takové to, jak si prostě třeba na cenách Grammy vymyslíte jako 90 různých kategorií, abyste tu Grammy ve finále mohli rozdat co nejvíce lidem. Tak... Tady to na mě působí tak jako podobně, jo, prostě e, uděláme tak moc těch kategorií, aby ve finále mohl vyhrát každý prostě, jo, a mohl se potom pochlubit tím úspěchem. No já vím, jsem trošku cynický teďka, ale jako nemůžu si pomoct, jo, je to prostě takové jako, e, že bych úplně nepodléhal jako tomu marketingu tady, no to byl každopádně teda rok, o který nám tady dneska jde, aspoň podle autorů, protože 93 je ten klíčový tady. A od tohoto roku došlo ke změně pravidel a byl vypsán světový pohár pro vozy s atmosférickým motorem o maximálním objemu 2 litry a pohonem jedné nápravy. Říkalo se tomu Formule 2, což může být trošku matoucí, ale budiš. A v té vůbec první sezóně skončil právě tým Škoda Motorsport na druhém místě, což teda beru že je určitě fajn, a v následujícím roce získal favorit pro Škodovku v tomto světovém poháru celkové vítězství. A tím pádem potom tedy v roce 1994 se Škoda Motorsport se svými favority objevila i na prvních dvou místech vyloženě v Rally Monte Carlo ve třídě A5 do 1300 cm krychlových. A dalším potom triumfem byla ještě Acropolis Rally, kde se obě dvě ty Škodovky umístily v první desítce absolutního pořadí. Tovární zbarvení původně kombinovalo bílou karosérii s červenými a modrými Pruhy, později bylo nahrazeno šachovnicí ve stejných barvách. A v roce 1993 tuto šachovnici vystřídalo zelené V s červeným proužkem, což je tady náš případ. A to je dodnes symbolem vozů RS. Um, Nerad bych, aby tady zapadlo, že prostě bavíme se o specifické kategorii v rámci toho rally Monte Carlo i Acropolis rally, to znamená, pokud byste z toho měli jako milný dojem, že to auto vlastně bylo stejně dobré jako já nevím, jo, plácnu, teď mě neberte úplně za slovo, e, třeba Lancia Delta, jo, nebo Alpin, nebo Subaru prostě, nebo Mitsubishi a další tady tyhle ty rally legendy, které si tady otvíráme v té rally kolekci, tak e, je asi na místě tady jako říct, že se nebavíme o úplně o stejné kategorii, o úplně stejné soutěži, e, je to přece jenom jakoby trošičku jiná část toho šampionátu, jo? takže není to o tom, že by jako favorit prostě v té světové konkurenci těch vozů byl najednou nějak jako zázračně úspěšný. On měl prostě auta, které byly na tom podobně a taky to nebyly žádné hvězdy, takže prostě je to takové jako, že se tam sice vyhrálo, ale nevím úplně, jestli je to jako nějaké jako něco, něco, o čem by se měli bavit jako po letech, jako že je to prostě druhé nagáno. Jo? To, to jako úplně neplatí, tady jsme prostě v trošku jiné lize. No a Následně teda potom ještě tady autoři zmiňují, že se ten vůz 136L lomeno A uplatnil i na okruzích a v závodech do vrchu. Vznikla potom ještě i varianta favorit 136L lomeno H, který vznikl v roce 89 pro vytrvalostní závody na okruzích a tenhle ten vůz měl čtyřválec OHV o zvětšeném objemu 1471 cm krychlových, to znamená silnější motor než jaké měly tady tyhle ty zjednodušeně řečeno relíverze A Následně tam potom od sezóny 92 nasazovali ještě nový vůz s lepším motorem. Tam už se bavíme o 15 z těch 96 cm krychlových a maximální rychlost tohohle auta tím pádem potom byla až 240 km za hodinu a zrychlení z nuly na 100 se posunulo na nějakých 6 vteřin. To už je jako poměrně působivé, si myslím, u, u takovéhohle auta, um, ale jako když se potom vrátíme zpátky do reality, což si myslím, že částečně se snažili udělat i tady tvůrci, byť si myslím, že skončili tak trošku na půl cesty, tak se dostaneme k tomu, že oni tady uvádí pohotovostní hmotnost 750 kg, což je to, o čem jsme se bavili před chvilkou. To znamená, popisují tady ten náš jakoby regulární model, který tu dneska máme, ale na druhou stranu potom tady zmiňují maximální rychlost 152 km hodině, což za mě moc jako nese a tady je trošku podezřívám z toho, že tady uvedli údaj, který patří spíše k tomu standardnímu favoritu, k tomu sériovému, se kterým můžete prostě normálně jezdit na cestě. Jo. Takže, um, jo, jestli jsem jako mimo, tak samozřejmě mě klidně opravte, ale na mě to působí tak, že je tady trošičku jako svinčík v těch informacích o tom autě. Tak, co se týče tak začaly se tehdy vysílat události s moderátorem Jiřím Janečkem a taky samozřejmě branky body vteřiny a počasí. Potom byl taky 1. ledna založen státní podnik řízení letového provozu České republiky, což je taková jako symbolická informace vzhledem k tomu, že zrovna vlastně včera jsem přiletěl ze Španělska a tím pádem teďka to letadlo mám takhle tak jako začerstva tady zmíněné protože jsem právě jako byl na tom letišti a tak jsem si to zase jako vyzkoušel po delší době jaké to je lítat letadlem potom se taky odehrály nějaké loupeže kdy 5. ledna tři muži přepadli pobočku Brinks v Rochesteru ve státě New York a odnesli si 7,4 milionů dolarů a byla to celkově pátá největší loupež pancéřovaného vozidla v historii USA. Nakonec ale všechny pachatele dopadly. Něco podobného se potom odehrálo i ve výdeňské pobočce Erstebank. Tam se podařilo odcizit více než 20 milionů šilinků. Potom taky v tomhle roce zemřela scénáristka, režisérka a animátorka Hermína Týrlová, která se proslavila například prvním loutkovým filmem Ferdam Ravenec a nebo se třeba taky podílela na snímcích Spoura hraček, Úzel na kapesníku a nebo Hvězda Betlémska. Tady se bohužel jako vůbec nechytám, absolutně jako netuším, o čem je řeč, a Federico Fellini, samozřejmě Ferdum Ravence znám, jo, ale ne v tomhle podání. Federico Fellini, což byl italský filmový režisér a scénárista, v tomto roce taktéž zemřel. To je zase pro změnu člověk, který se proslavil filmem Sladký život z roku 1960, ve kterém stvárnil hlavní roli Marcella Mastrojányho. A potom taky proběhly přírodní katastrofy, kdy v červnu na Filipínách, v Číně a v Karolíně se objevil ničivý tajfun Corin. Ten vítr měl tehda rychlost 240 km v hodině. To je taková jako nepříjemná náhoda, bych řekl, že zrovna tady teďka řešíme na Floridě podobný jako uh, hurikán a, a taky to má poměrně drastické dopady. Potom taky se v tom roce stalo, že stát, který leží na pobřeží Rudého moře ve východní Africe, získal 24. května nezávislost. Ten stát se jmenuje Eritrea a je to vlastně země, která má rozlohu 124 339 km čtverečních a má zhruba 6 milionů obyvatel. A tady teda, já jsem si myslel, že jsem v země pise dobrý, ale tady teda vnímám, že už ne, Tohle no. to mi jako taky uniklo, to se přiznám. No a potom se taky Česká republika, která samozřejmě vznikla v tom roce, tak se stala členem OSN, Světové banky, součástí Mezinárodního měnového fondu, Evropské banky pro obnovu a rozvoj a dalších organizací, kde dříve působila Česká a Slovenská federativní republika a potom taky došlo k velkým daňovým podvodům v rámci naší země, protože jo, jsou to prostě ty divoké devadesátky, takže eh, takhle tak to tehda bylo. O tom, co se stalo v hudbě, už jsme se tady v minulosti bavili, takže já jenom připomenu, že v té době vyšlo například album In Utero od Nirvány nebo Siamese Dream od Smashing Pumpkins nebo taky Rid of Me od PJ Harvey. Vyšla zároveň debitová deska Debit od Björk. Vyšlo taky album Versus od Pearl Jam, Songs of Fate and Devotion od Depeche Mode a nebo Slowdive tehda vydali svoji klíčovou desku Souvlaky, taky jsem vám ji tady už doporučoval v minulosti a neměl bych zapomenout ani na Zúropu od YouTube nebo třeba na Suede, kteří tehda vydali rovněž stejnojmené album a potom tady taky byly třeba Morphine, kteří vydali Cure for Pain a celá řada dalších, mezi nimi třeba i Lenny z Are You Gonna Go My Way a nebo Snoop Dogg z Doggy Style. Takže to si myslím, že do té hudební části poměrně stačí pro tuhle chvíli. No a v příštím čísle se můžeme těšit tady na Škodu Oktávy, kdy tentokrát už teda konečně víme, protože z toho seznamu to nebylo tolik patrné, která ta verze to nakonec bude. A vidíte sami, že jedná se o Oktávy třetí generace nakonec. A máme ji tady v tom policejním provedení. A já vím, co jako tušíte, že řeknu, ale já se v tomhle případě poměrně těším. Bude to zase recyklace, ale za mě jako je to poměrně zajímavý model a myslím si, že zase jako hezky ozvláštní tu sbírku protože ty ať už policejní, hasičské nebo záchranářské auta, na mě to prostě z nějakého důvodu funguje a to, že na tom modelu se zase prostě něco děje, tak to mi prostě dělá radost, takže je to jedna z vzácných výjimek, kdy se těším na moderní Škodovku a tak doufám, že mě nesklame a přeju si, aby se mi ten model líbil opravdu jako upřímně. Tak a teďka se můžeme posunout zase o kousek dále a rozbalit si tady ten náš dnešní model. Tak já teďka jsem tady někde zašantročil nůžky koukám. Tak uvidíme, jestli to zvládnu bez nich schválně. V nejhorším se mi prostě zasnějete, jo, a vidíte sami, moc to bez toho nejde. Jako nejsem úplně tak šikovný, když nemám tady pomocníka, ale nakonec, jo, nakonec se k tomu dopracujeme. Takže tady ho máme, náš dnešní model a. Na první dobrou musím říct, že hnedka si tam všímám jako prvních rozdílů a e, prvních detailů a odlišností, které se tam e, změnily a které jsou jinak, protože e, je zřejmé, že v tomhle případě opravdu, e, když e, vlastně řekněme největší změny proběhly v rámci e, vnitřku toho vozu, tak opravdu na interiéru se tentokrát zamakalo, a proto já rovnou začnu s ním a začnu chválit, protože za mě je to úplně super. Konečně po dlouhé době tady máme interiér, který už není jednobarevný, ale kde si s tím udělali trochu práci a můžete tam vidět vyloženě i nálepku těch budíků. Vidíte, že třeba volant, který je skutečně dvojramený a ruční brzda, řadící páka, ty jsou v černé barvě, oproti tomu, Palubová deska jinak potom je spíše v takové bežovější. Um, vidíte tady ty závodní sedačky, které tady skutečně mají prostě ty uh, závodnické pásy taky na sobě si myslím, že taky funguje hezky. Máme tady ten rám, který... Já jsem si teda upřímně v trafice myslel, jestli to náhodou není nějak jako blbě, že je tady prostě ta trubka takovýmhle směrem daná, jestli to třeba nějak jako nespadlo, protože ono to tak trošku vypadá, jako kdyby to mělo být spíš u střechy a není. Nicméně ne, je to takhle tak správně, skutečně to má vypadat přesně tak, jak vidíte. A zároveň tady vzadu ještě vidíme jako fakt poměrně pěkně propracovanou rezervu a vypadá to opravdu moc hezky a reálně. Tady teda máme potom už zase ten spoj, kterým oni lepili ten model dohromady, respektive šroubovali, předpokládám, což už tak hezké není, protože to nám trošku nabourává tu imerzi a už to teda není jakoby realistická pasáž tohleto, ale zkrátka to je něco, s čím oni nic neudělají a já taky ne. To asi není úplně fér jim vyčítat, jenom to tady zmiňuju, že teda, abyste věděli, že tohleto tam vlastně technicky za to nepatří. Co se týče těch skel, tak tady možná ještě je vidět trošku, že by to chtělo to lehce dotáhnout, ale nepůsobí to na mě tak hrozně jako jiné modely. Potom, když se podíváme tady vzadu, tak tady vidím trošku teďka, že, že tady by to chtělo, ještě tahle ta hrana není úplně stoprocentní, tady z druhé strany taky je vidět, že ještě nějaký ten milimetřík by to zvládlo. Když koukneme sem, Jo, tak zase, prostě tady ta horní část není zase tolik povedená. Tady máme dokonce i nějaký průduch na vzduch, jo, to je takový nenápadný detail, takhle tak na střeše, ale je tam, a co se týče jinak, potom té karoserie jako takové, tak. Jsou tady samozřejmě změny tím, že tady máme nějaké potisky a já jsem zmiňoval, že viděl jsem zatím pět modelů a můžu vám tím pádem říct, že třeba tady ten znak Škodovky, který je takhle tak škaredě nízko nalepený, tak z největší pravděpodobností je něčím, s čím bohužel nic nesvedete, protože na tom, v té trafice to takhle měli všechny a schválně dejte vědět, jestli to máte stejně, že máte ten znak vlastně o něco níž, než by teoreticky měl být. A čeho jsem si taky ještě všiml, tak jsou tam dokonce v trafice modely třeba i takové, kde v jednom konkrétním případě tady to Včko vzadu bylo celé takové zeškrábané a vypadalo to fakt jako divně, jo, a já jsem si říkal, tohle přece nemůže být jako správně, protože to byl ten první model, který jsem vzal do ruky a potom samozřejmě na těch dalších modelech už jsem to viděl, že je to specifický případ a že ty ostatní modely s tím už problém neměly, ale dávejte na to pozor, protože ty Včka právě specificky jako jsou takové docela náchylné, tady můžete vidět třeba i trošku nějaké problémy v tom paintu -to drobně, kdy to vypadá prostě trošičku jinak, nebo trošičku nedokonalé spíše, protože tam vidíte, jak tam ta bílá prosvítá na tu zelenou, kde by určitě neměla, takže určitě si to zkontrolujte i sami, jestli vám to takhle sedí, jak by mělo, protože těch veček je tady spousta a jako všechny by měly být tipťop. jo, takže pozor na to, stejně tak tahle ta třeba část, jo, toho Včka tady úplně dole, kde to vlastně ani nevidíte pořádně, věřte tomu, nebo ne, tohle je správně, jo, tohleto, ku podivu, teda fakt jako není chyba, no a jinak se mi líbí tady ty potisky, jo, tento auto prostě není tak krásné, jako jiné rally modely, které tady si běžně ukazujem, je vidět, že prostě, co se týče nějakého jako nějaké estetiky prostě, tak tady jako nebylo odvedeno, kdo ví co. Tady je to prostě tak jako hala bala. Ty Včka na mě působí teda docela divně. Potom tady máme tady Line LTX, jo, tady zase Castrol, tady Škodovku a prostě je to každý pes jiná ves a působí to na mě tak, jako že vlastně uh, úplně naprosto postrádali nějakého designéra, který by jim řekl, jak to auto jako mají uh, zjednodušit Rušeně řečeno vybarvit, aby vypadalo trochu k světu, tak to se za mě jako tolik nepovedlo. Určitě tady máme lepší modely z historie, které to zvládly lépe, ale zkrátka jednou to takhle vymysleli, takže De prostě muselo s tím pracovat tak, jak to prostě reálně je. Co mě třeba překvapilo, tak je, že tady nemáme tentokrát sundané to sklíčko boční, protože to se často stává u těch závodních modelů, že ho tam sundávají, tak tady to neudělali a za mě je to vlastně dobře, protože tím, že tu nemáme vitrínku na tom, tak... Je to za mě ta lepší varianta, protože ten prach se z toho bude utírat o něco lépe. Zároveň si povšimněte teda těch disků, těch kol, že opravdu vypadají poměrně odlišně oproti standardu. Co mě ještě třeba překvapilo, tak je tady ta červená šipka. Přijde mi to jako hezký detail, takový jako fun fact. Předpokládám, že to má sloužit k tomu, aby vás to vlastně nasměrovalo, že tady dole máte to oko, za které můžete vlastně ten favorit potom případně vytáhnout z příkopu nějakým lanem. Myslím si, že to z největší pravděpodobností bude ta jeho funkce, té šipky, a, ačkoliv to tam teda nikde nepíšou, nicméně říkám si, jako bylo to skutečně třeba, jo, protože můj favorit to měl taky, samozřejmě, ale žádnou šipku jsem nepotřeboval. Prostě to oko tam jako normálně bylo vidět a, a říkám si tím pádem, jako proč, teď to přece není úplně vyloženě nutnost. Eh, no, takže. Eh, Takhle bych to zatím viděl. Co se týče těch světel, tak ty mi přijdou ve směs dobře nalepené. Viděl jsem v minulosti i mnohem horší případy, takže tohle je za mě v pohodě. Ty zadní světla mi taky přijdou, že jsou jako poměrně hezky rovně nalepené takže ani s letím nemám problém a o tom interiéru už jsem v zásadě mluvil, takže v tomhletom směru všechno super, ale teďka teda se pojďme podívat schválně na to hlavní srovnání, které si myslím, že se tady vyloženě nabízí s tímhletím bílým favoritem a vlastně pro mě osobně největším pokladem téhleté škodovkářské sbírky, protože tohle je přesně to auto, které já jsem měl, jak už jsem tady o tom mluvil v minulosti a pojďme se teda zaměřit na ty rozdíly. Vidíte tam, že tam jsou mlhovky, Navíc u toho sériového vozu potom vidíte, že třeba ty blinkry tentokrát tady jsou takové jako slabší v té oranžové barvě na té závodní variantě. Všimněte si taky, že se zrcátka poměrně výrazně liší tvarově, nemáme tady to nasávání nahoře a potom i celkově tady ten znak té škodovky je jednak nalepený rovně a hlavně je asi tak jako jednou větší, takže už to vypadá o poznání lépe, pochopitelně SPZ je na tom trošku jinak a když se posuneme dál, tak tady si všimněte rozdílu v těch kolech, jo, to si myslím, že určitě stojí za zmínku jinak, jinak mi přijde, že jako z boku to vypadá v zásadě stejně. Samozřejmě až na ty polepy samotné. A, a na to, že tady máme vlastně takovouhle lištu, která je ale vlastně jenom formou nálepky, není to žádný plast navíc, a, Ale, Ale jinak, jako z boku to auto je vlastně stejné. A ze zadu, když se podíváte, tak liší se nám tady výfuky každý ten výfuk je vlastně úplně jinak zpracovaný, takže to určitě stojí za zmínku a jedna z věcí, které jsem si všiml jako prvních, bydí teda zmiňuju až teďka, tak je, že nám tady chybí vzadu ten stěrač. Což si nejsem úplně jistý, jestli je chyba. To se mi nepodařilo dohledat, protože říkám si, jako je možné, že tam chyběl, protože právě to byla ta závodní verze a protože odlehčovali, co mohli, ale zároveň už jsem se v minulosti setkal s tím, že právě tam jako měl být stěrač a nebyl tam. Natáčel jsem vám tady o tom video, takže kdo si pamatuje, ten si pamatuje. A tím pádem já vlastně nevím teďka, co je správně, protože ve zdrojových materiálech se mi to nepodařilo úplně dohledat. A když koukneme teďka v rychlosti do toho časopisu, tak tady máme jakože jednu takovou fotku, která jako o které trošku pochybuju, jestli je to vůbec reálná fotka, protože to působí na mě poněkud uměle. A vypadá to, jako kdyby to zase prostě vyfotoshopovali trošku jinak, než to normálně má vypadat. A taky si všimněte tady zase takové ty jako háčky na kapotě. Tak oni tady jsou, jo, ku podivu, ale jsou teda takové, že možná byste si jich ani nevšimli, kdybych vás na to teďka neupozornil. No a co se týče těch stěračů, tak tady se to prostě nedozvíme, jo. Tady z boku to prostě vidět nejde, bohužel. A zároveň si ale všimněte, jak je to obité, ten podvozek, jo? To je, ta, to je takové jako stylové, bych řekl. <laughs> a taky se podívejte na tu barvu těch disků kol. Mi přijde, že je trošičku odlišná od té, kterou tam na tom modelu reálně máme. No a tady se to taky nedozvíme, že jo? Protože tady máme ten kufr uh, takhle z té strany. Takže jako nevím. Já jsem to hledal na internetu, ale... Nepodařilo se mi najít žádnou fotku, která by nám to jasně ukázala, jestli tam ten stěrač má být nebo ne. Takže jestli to náhodou někdo víte, prosím, dejte vědět v komentářích, protože by mě to vážně zajímalo, jestli to tím pádem jde brát za chybu nebo ne. V každém případě ale žádný z těch pěti modelů v trafice tam stěrač neměl, takže to, že on tam není, není chyba mého modelu, ale je to evidentně autorský záměr ho tam záměrně nedat. A všimněte si, Taky ještě těchto dvou šipek a, a tady si už ale nejsem teda jistý na co přesně mají ty šipky směřovat, protože tady je to no nevím tady možná je taky teda ještě jedno oko takhle z druhé strany ale tam už teda moc jako nevidím, takže tam možná ta šipka nakonec docela dává smysl e, takže tak chybí tady taky logo Škodovky že jo vzadu, protože tu máme místo toho vyloženě celé Škoda Motorsport No a z tohohle úhlu pohledu jsem vám chtěl říct ještě o jednom rozdílu a sice v tom výčku nádrže, protože se podívejte, zatímco tady to máme udělané jako jakž takž realisticky, s tím já jsem jako docela v pohodě, tak oproti tomu tady udělali prostě jenom takový jako stříbrný flek na tom, a nebo takové kolečko a to za mě není dostatečné. Tady je to zase prostě zjednodušené a to se mi na tom nelíbí. Uh, nicméně ten model jako celek uh, se mi nakonec líbí ještě o něco více, než jsem čekal, protože, ačkoliv se mi nelíbí to grafické stvárnění, to, jak vlastně přistoupili k tomu zevnějšku, tak uh, se musím přiznat, že mě to jako velice vynahradilo ten vnitřek, kdy, uh, ačkoliv se může zdát, že tady máme vlastně dva skoro stejné modely, tak zrovna v tomhletom konkrétním případě si myslím, že mluvit o tom jako o rizí recyklaci by nebylo tak úplně fér a tady mi jako fakt. Tak jako regulérně dává smysl mít v té sbírce oba dva modely, ba co víc, Tady bych ani jako výhledově nešel cestou, že bych se třeba chtěl jednoho nebo druhého modelu zbavovat. Tady se mi fakt jako upřímně bude líbit mít ve sbírce oba dva ty favority a budu zkrátka rád za to, že jednak tady mám prostě bílý favorit můj originální první auto, který mám tím pádem vlastně dvakrát svým způsobem, ale sám sobě si to zdůvodním právě tím interiérem, který je na té závodní verzi. Uh, dost odlišný a nebo vlastně úplně odlišný a, a je velice jako promakaný, uh, protože tady u té standardní verze toho favorita uh, sice teda využili dvě barvy, to jako všechna čest, protože tady máme vlastně všechno v černé, kromě sedaček, které jsou stříbrné, uh, no ne stříbrné, spíš šedivé bych řekl. Um, jo, takže tady jako trošku se posnažili, ale ne tolik jako tady v té závodní verzi a tím pádem uh, si mě to velice získalo, protože v minulosti jsem tady víckrát mluvil o tom, že ty novější modely těch Škodovek oni více flákají a byť i v tomhle případě platí, že tam jsou nějaké odfláklé části, jako je právě třeba to víčko nádrže, tak stejně tak tam jako vidím jednoznačné klady, které mě přesvědčily o tom, že tenhle ten model rozhodně jako v mé sbírce bude mít své místo. Opravdu se mi jako upřímně líbí a jsem moc rád, že po delší době zase tady můžu mluvit o nějakém modelu Škodovky fakt jako vyloženě v pozitivním duchu a že těch negativ je tady opravdu jako velice málo a za mě teda nejsou ani zas tak zásadní. Jo, jsou to to věci, které mi sice vadí, ale nejsou to vyloženě nějaké jako chyby, které by mi trhaly srdce, takže Fakt jsem jako velice mile překvapen a spokojen a určitě bych vám doporučil si tenhle ten model sehnat, protože jestli jste se právě báli toho, že byste tímhletím jako podporovali další a další recyklace modelů, které už známe, tak zrovna to je ta krásná výjimka, kdy fakt jako si myslím, že dává smysl mít i tenhle ten kousek ve vaší sbírce a že vlastně nevadí, že to je další favorit, který už máte několikrát v různých vyhodnostech hotoveních, protože tenhle ten je sice favorit, ale je teda skutečně opravdu úplně jiný. Takže takhle tak to vnímám. Co se týče tedy celkového hodnocení, tak... V rámci předlohy, no není to kdo ví, jak krásné auto, to si nebudeme nic nalhávat, nikdy nebylo. Já k němu mám sice jako velkou emoční vazbu, ale když se na to podívám s očima, tak jako krásné auto to zcela určitě není. Takže já bych dal takovou jako 6,5 z 10. Co se týče toho zpracování v 1.43, tak tady bych dal, myslím si, že velmi slušnou a velmi zaslouženou devítku. Tady fakt jako tohleto budu rozhodně řadit mezi jeden z nejpovedenějších vozů, které vůbec v té kolekci jsme dosud měli možnost vidět, takže v tomhletom směru za mě jako fakt obrovská pochvala. A co se týče celkového dojmu na mě, tak tady se znovu budu držet té devítky, proto protože fakt jako myslím si, že tohle to je typ modelů, který z těch všech škodovek, z těch 95, které jsme tady dosud měli možnost vidět, tak já bych se nebál říct, že tohle je model, který by šel třeba i vyloženě do top desítky. Jo, možná ne úplně na ty top 5 místa, jo, třeba, ale do té top desítky si myslím, že by se vešel. Nebo lehce na dní, dejme tomu. Takže fakt, jako určitě doporučuju si ho sehnat. Jsem velmi spokojen a jsem zároveň moc rád, že po delší době můžu tady o Škodovkách mluvit v pozitivním duchu, takže věřím, že jste snad rádi se mnou. Jestli to vidíte stejně, anebo naopak máte úplně odlišný názor, dejte mi to vědět v komentářích. Jsem velmi zvědavý na vaše dojmy. Stejně tak budu moc rád za palec nahoru, kterým mě potěšíte a podpoříte v tom, abych i nadále natáčel nemocný <laughs> s, e, s hlasem, který není úplně stoprocentní a s mluvením přes nos, které doufám moc nevnímáte. A e, stejně tak budu moc rád, když dáte odběr a zvoneček, pokud jste tak ještě neučinili, aby vám neuteklo ani žádné další video, které se tady pro vás už chystá zase na někdy příště. A e, jak jinak, budu se na vás těšit u dalšího videa.